Dámy a pánové, nacházíme se před budovou, před touto pompézní budovou hotelu Berg, kde za malou chvíli, nebo pod ním za malou chvíli, startuje běžecký závod roku. A sice Šumperán 2024. Máme se na co těšit. A kdo neběží, ten smrdí. Jak jste se připravovali na dnešní závod? Atletikou. Tělákem ve škole. Dobře. Taky tělocvikem my běháme vždycky, když jsme venku kolečka. Ve čtvrtek jsme tady běhali, ty 2 kolečka, kolik běžíme vlastně. Kolik kilometrů běžíte dneska? 2 kilometry. Myslím, že 1,5. Kolikáté skončíte? První, ne? No, můžeme zkusit, můžeme zkusit. Maximálně tak 10. Tak 5. 15. asi. Druhý nebo první. Teda, no. A přeju ti hodně štěstí. Ať se daří, hodně štěstí. Hodně štěstí, ať vyhrajete. Takže tak, no. Vyhrajete dneska? Jo? Jo. Medaili? Jo. Zlatou. Jo. Jak jste se připravovali, kluci, dneska? Jo. Právě to začíná, děti už běží a vidím v čele je 10. Pojď. Dupej. Tak to je neuvěřitelný. Máme vítěze, je to 10. Jaké to je být vítězem? Dobře. 3, 2, 1, start! Dámy a pánové, právě odstartoval závod dívek 5 až 8 let. Moje fyzička lehce selhává, ale děvčata běží dál. Bože. Před malou chvíli odstartoval závod na jedno kolo a favorit s číslem 341 už je ve vedení. Pojď, bojuj, ještě. Pojď. Pojď, jak se cítíš? No, unavený. Co jsi jedl před závodem? Tyjo, měl jsem kus kuřecího stehínka a to bylo někdy před 12. A ještě jsem měl s rejžou a s něčím, no. A nevrací se to zpátky? Ty vole, teďka trošku jo, no, ale asi to bude dobrý. Mistře, víte, že to je běžecký závod, tady to? Ne? A vy jste přijel na kole? Já jsem přijel na kole. Tak jo, že je to jasný. Přijel na cyklistický závod. Jak vypadá taková rozcvička vaše? No, já jsem úplně amatérská běžkyně, takže já tak maximálně prokroužím ruce, nohy a tím to pro mě končí. A myslíš, že byste nám mohla ukázat tu rozcvičku? Jo, jasně. A mohl bych to zkusit s vámi, abych hrozně rád toužím Dobře, o tom. určitě. Skipy. Dobře. Aha, děkuji. A zpátky běžím, jo, potom, nebo ještě jdem? Točíme a zakopáváme, jo? A k čemu je to dobrý, tady tohle? Je to dobrý k zahřátí svalů a rozhýbání kloubu. Takže ve chvíli, kdybych si je nezahřál, tak umřu, nebo? No, já možná umřu. A ne, tak asi hrozí nějaký úraz určitě. Jasně, takže nějaké natažení třeba, nebo něco takového. Natažení a horší čas. Jak si myslíte, že dopadnete? No, já doufám, že nedoběhnu úplně poslední. Takže první. Na první místo si nevěřím, ale fakt? tak doufám, že Já myslím, že jo, ale nebudu. první místo by mohlo být, ne? Chcete pomoct s tím číslem, já vám pomůžu klidně, jestli to. Jo, díky. Jo, tak kdyby se mi podržel někdo ten mikrofon, je to možný? Máte nějaký rituál před závodem? Rozcvičku klasickou. Cíl. Cíglo se dá. Aha, mám to tam. Jo, je to tam. Ještě 2, že? Asi. Dobro, dáte to? Já to zkusím ještě. To a věříte si na první místo? Fakt ne. Prosím? Fakt ne. Já běhám pro zábavu. A na chuť pivu, Tak děkuji moc. Já jsem o tobě slyšel, že prý víš, kde se to dá tady schrátit. Znám to tady moc dobře, mám už to trošku naplánovaný nějaký zkratky, ale nikomu to neříkej, prosím tě. 3, 2, 1, start! Pojď, Alexis, bojuj, ještě, makej, bojuj. Tady Aši, pojď. Kolik ještě koleček, Pojď. Co posloucháte za písničku? Něco na povzbuzení. A není to psychický doping? Ne. A co posloucháte za písničku? Mamma Mia. Mamma Mia, to je motivační. Ano. A není to psychický doping? Nevím. Dámy, můžu se vás zeptat, kam běžíte? Do Ostravy. Do Ostravy, já. To posloucháte za písničku? Dramy. Na co se těšíte na občerstvovačce? Na nějaké pití, limonády. Takže děkuji moc, díky. Hodně štěstí. Co se tady často hosté nejvíc dávají? Krásnou vodu. Je nádherná. Byli do ryb. Jsem hezčí vodu ještě neviděl. Můžu ochutnat jednu vodu? Samozřejmě. Děkuji.
To je nejlepší voda, kterou jsem kdy pil. Ať se daří a ať jde kšeft. Chutná vám voda, to je tady ekologická voda z toho z Vily Doris. Je to dobré, že? Tak hodně štěstí, hodně štěstí. No, prosíme závodníky, aby vyhazovali plastové kelímky do těchto košů. Tyto kelímky jsou velmi neekologické a potom končí v moři a můžou zabít nesčetné množství želviček a to bychom opravdu neradi a proto samozřejmě zachráním situaci a 4 želvy teďka zachráním tím, že vyhodím tyto 4 kelímky do plastového koše. Krásný, že? Závod se nám chýlí ke konci, závodníci už dobíhají do posledního kola a my si na vítěze počkáme v cíli. Jak se ti běželo? Jo, první 2 kola byly celkem v pohodě, ale v tom třetím už začali skulkovat, zrychlovat. Aha. A už to bylo horší, jo? Ale ještě síla nakonec byla. Aha, a kolikrát jste si to zkrátili? Ani jednou. Ani jednou, tak jo. Gratuluju moc a děkuju. Proč jste doběhl až druhý? Protože už mě došly nohy. To není možný. Proč jste byl až třetí? Tak pomalu, no, jsem běžel. Jo? A běželo se jinak dobře, jako šlo to? Jo, běžel, ale dneska to nějak prostě drhlo. A jaká byla nová trať? Tyjo, asi se mi líbila víc, jak tam byl ten park, aha. Tak to bylo jako hezčí. Víc v přírodě, že? A tak? Jo, přesně tak. A jaká byla tvoje taktika? Já jsem do toho šla asi možná spíš bezhlavě, protože jsem po prvním kilometru zjistila, že to mám trošku připálený. Ale jenom tak, že se s tím dalo pracovat. No a pak jsem se snažila držet co nejlepší tempo, protože jsem skoro celý závod byla sama, tak nějak na morál, no. Aha. Tak jaký máš čas? Čas mám 38:22. Tak to je osobák, ne? Ne, to není. Pivka budou dneska aspoň 3. A takže jsi to teda zkrátil? Zkrátil jsi to? Proč jsi byla až druhá? Protože běžela Evča. Aha, takže včera je porazitelná asi. Tak jak se ti běželo dneska? Super. Máš nějakou taktiku speciální? Ne. Kolik dneska padne piv? 0. Paráda, jdem na kafe. Ne, na pivo. Kdo to byl? Nedávejte ty krabice do toho mokrého. Jak probíhal dnešní závod? Probíhal si myslím, že hekticky, protože se nám přihlásilo obrovské množství dětí, s kterým jsme ne tak úplně počítali, ale nějak jsme si s tím vypětím všech sil poradili. Jaké máte plány se závodem do budoucnosti? To se uvidí, je 6. ročník a tady byla změna po předchozích 5, jsme na jiném místě a co bude příští rok, to si asi zatím necháme pro sebe. A ztratil se vám někdo v průběhu závodu? Nebo zmizel? Ne, občas na minulých letech lidi občas jako skolabovali, jsem tam jako nějací jednotlivci, protože bylo vedro, ale dneska jako to počasí přálo, takže úplně ideální naběh. Vážení závodníci, diváci, Šumperán 2024 je u konce a já bych chtěl poděkovat organizátorům a poděkovat závodníkům a také jim pogratulovat ke skvělým výkonům, které byly opravdu skvělé. Chtěl bych vás prosím tímto zároveň i pozvat na příští ročník, protože letos to byla show a příští rok to bude obrovská show. Vážení přátelé, Šumperán 2024 je u konce. Děkuju. V mikrofonu se s vámi loučí Maximilián Špler. TAS Productions.